Návštěvníci multifunkčního centra Hlinsko měli v úterý 21. listopadu od 19 hodin možnost zhlédnout představení Velký Gatsby v podání divadla Antonína Dvořáka s Příbrami. Režie se ujal Milan Schejbal, v hlavních rolích jsme mohli vidět Jaromíra Noska a Lenku Zahradnickou, dále pak Milana Ligače jako Nika, který provází celým příběhem. Romana Šťabrňáka, Šárku Opršálovou, Vladimíra Seniče, Anu Fixovou, Elišku Dohnalovou, Moniku Tymkovou a Jaromíra Noska staršího. Divadelní hra Velký Gatsby se inspirovala společenským románem amerického spisovatele Francise Scotta Fitzgeralda. Děj začíná několik let po první světové válce, kdy mladý Nick Carraway z amerického středozápadu, který je vypravěčem příběhu, přijíždí do New Yorku, aby zde na burze vydělal nějaké peníze. Zabydlí se na ostrově Long Island na západním Vejci blízko výstavné rezidence tajemného mladého milionáře Jaye Gatsbyho. Nick se nejprve setkává se svojí hodně povrchní vzdálenou sestřenicí Daisy. Seznámí se i se svým sousedem Gatsbym a je zván na jeho pravidelné monstrózní večírky, zapadne do zdejší pestré společnosti. Nick se postupně stane součástí světa mimořádně bohatých lidí, jejich iluzí, lásek a zklamání. A setká se s Gatsbym, který se sice topí v penězích, ale přesto žije jako nešťastný smolář. Jeho hosté se skvěle baví, ale on spíše sleduje protější břeh řeky, kde žije jeho bývalá velká láska Daisy. Kdysi byl i Gatsby chudý, proto vztah skončil. Dnes má peníze a svět mu leží u nohou, proč by nemohla i ona? Příběh Nicka Carrawaye, který se vydává do New Yorku, města již ve 20. letech minulého století, stělesňovalo americký sen, uvolňující morálku i populární jazz. Stejně jako ve Fitzgeraldově románu hrály i divadelní postavy o všechno a museli za to zaplatit, o čem se mohli přesvědčit i návštěvníci multifunkčního centra.